Za dávných časů žili v lese Volaňském dva nepřátelé rod Vlčka a rod Bratky. V čele Vlčka byl rytíř Kryštof Slunce a v čele Bratky křet Jiří Prahovský. Kus od lesa Volaňského byl hrad Volánka, kde pobývala kněžna Eliška. Rod Vlčat a Bratky toužil po krvi Elišky i po hradu a věrnosti. A jak to bylo dál? Kdo srdce Elišky získal? Srdce Elišky získal rytíř Kryštof Slunce. A tak získal i Elišku, i krásný hrad Volánka.